Tam je Hořava. Ještě Hořava. Velká šance na led, kde je ve velkých problémech Matěj Pekr. A Jiří Říha ukázal své ofenzivní schopnosti. Semán. A předkládá Tomáši Jiránkovi, který zvyšuje na 1-0. Do dolního prostoru brány, ale pouze vedle. A teď Gretten, ještě kotouč na brankovišti. A další šarvátka. Chce bránou Jakuba Škarka. Ještě na Pekra. Poslední sekundy. Do přeslové hry Pekr a je to gól. Matěj Pekr překonává Jakuba Škarka 1-1. Využívá přeslovou hru těsně před jejím koncem a skvěle to trefil teď u bližší tyče. A to byla velká šance pro Jiřího Cetkovského. Pekr. Tenkrát. Ještě Petr tenkrát, Škarek vůbec nevěděl, kde má kotouč. Pozor na Čachockého. A ještě tam byla dorážka od Adama Zemana. Macháč. Patrik Macháč a nepříjemná zcela, ještě dorážka. Díky dnešnímu zápasu se vyplatilo. Teď pozor na Burgera. David Tuma, ale Škarek. Ještě tenkrát. Pekr, Matěj Pekr dává druhý gól v dnešním zápase, Kladno jde dnes poprvé do vedení, Matěj Pekr, to je střelec playoff, Navrátilec Třebíče, tenhle tak se Pavlu Paterovi hodně povedl. Pekr, na růžičku, ten pál ještě dorážky, tak teď bylo Kladno hodně blízko tomu třetímu gólu. Nebyl úplně dobře najetý na tu přihrávku a teď dobrá zadovka na Romana Přikryla. Šidlík. A neudělal to vůbec dobře, tady je Roman Přikryl. Ta situace však byla obtížná a nic z toho nakonec nebylo. No a teď pozor, tady je obrovská šance Jihlavy, která 2:50 před koncem srovnává na 2-2. To bohužel byla velká hrubka. Teď vyhození hlavě nevyšlo, Pekr! Obrovská šance! Tuma hledal zadovku Jana Kloze, ale to výborně vychytal Jakub Škarek. Ptáček. A ještě! Gól, který dává Matěj Pekr a hat-trickem ukončuje dnešní zápas. Kladno vítězí 8:08 před koncem prodloužení. Těsně 3-2, Matěj Pekr zavrašil svůj hat-trick.